Meenix joined your channel. Meenix left your channel. Ježišmarja, ono se mi to zase spustilo. Já jsem dal připojit přes Origin na tebe, víš. Že mi to furt padá na těch stránkách a něco, myslím, dělají čuráci s ten Origin. No jako spadává to, víš. To restartoval mám mi Origin jak debil, vole. A když to spustím, byli jste zařízeni do fronty. Origin se furt jakoby restartovala. Meenix joined your channel. Já nevím, proč to dělá. Ale když použiju ten nový prohlížeč, tak to nedělá. Tak jo, já jsem za US. Já jsem Čína. Já jsem Mini. Když někde čekáš, objeví se ti tabulka, byl jste zařazen do fronty. Lol. Jo, to je v tom tom, ne? To je v tom novém prohlížeči, ne? Z jako in-game menu, jo? Mhm. Tak tam se objeví, byl jste zařazen do fronty, jsem druhý z druhej. Pepe, máme tu problém. Pepe. Co je? To rozprávaj se. Prostě si poču. Já jsem spáchal sudoku, ty má. Poču, pojď se tady počujem, Pepe. Ne, Pepo, ty jsi na mě hodnej, ty vole, já jsem na tebe budu zlej svoj. A to je velmi šáka, co říží se omluvem. Že já jsem skákal dolů. Ty vole, musíme chodit spolu, ty vole. To tam je za mapku. Arce, vykop ty piču se z toho družstva tady, ty Horst Fuchs, ruská láfa. Tak já jsem jim byl říct, že ať se napojil, že jsme našli server bez DLCčí. Arci přehlasnali. Já jsem tu. Kde jsi byl, ty vole? 2, 3, 4, 5 nás je akurát. No já tedy, já se ještě připájám jako. Já se připájám. Kdo tam je? Arci, Pepa, Mini? Třetí. Třetí jsem. Miki, koľký si? Prvej. Koľký si? Prvý si? Hej. Prečo si prvý? Neviem. Ty prieko koduš, keď sa teraz spýtaš. Počkejte, vy ste ako buzeranti. Arci, Mini a Pepa. 15 si ty vole, co počítaš? Tak je nás 5, dobrý. Tak co počítaš, kurva 5? No tak ja neviem, si oni dva. All 2, 3, 4, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ale slovensky nevím, jak si to řekne. Ne? Mám to naučit. PvP. Takže 1, 2, 3, 4, 5, už jo. To vieme na spameť. 5 paštekov na ručke, 5 gulôčok v jednej jamke, utekajme k našej mamke. Dobrý. Dobrý vole. Hm? A docela, už jen to připojil. Ale už se docela těším na příští měsíc, že zaberu. Za tebou, Pepe, za tebou. Až zaberu a koupím si ten Forest teda. A dík. Bude prděl s váma. Já se budu bát jak svině. Ale hovno. Já si to už několik, po třetí najdem si na. Ať to hnete furt. Baví vás to? Čo, po Forestě? Je, musíš stát. Je tam toho co dělat. Však musíme dostavit ten barák. Ale hovno. Ten velký barák musíme dostavit, přesně tak. A tak furt se tam dá něco dělat, můžeme rozšiřovat základ. Míšáku, já ti prodám Rust, já to nehraju. Ne jo. Ty vole. To? Je to dobrý, ty vole, prej. To slovo už nevyslovuji. Jako já jsem to právě taky stočil, že to je dobré, ale mi se to moc nelubí.
Nebo sa bojíš určite. Ne, nebaví ma to vôbec. Keby to mal s tým hrať, tak jo. Mutanti, že jo. Tak si zahraj s nami. Vy to hrávate niekto? No jasné. Fakt? Je raz, to je Foresta. Kup si Foresta, ne, ja som sa rád. Ja som práve... Foresta, jasné. Foresta, jo, ja som sa ten rád, že si, kup si Forest, je to levnější, lepší. Ale ja som si ten raz práve kúpil na Humble Bundle. To vôbec ne to, nestřílí arci, co to je za server? Ja střílim po tý helině a hovno. Peč, pečko, zabírej, peč. Pravo. Maj tu. Ikonky práve, no. Ikonky, o tomto je o ikonkách. Tak sa toto riešilo hodne dlho. Ja som byl za. Vemte někdo tu loď, tyve, mě to normálně vrací. To je červený jak svině. Nevím, mě to bliká i u toho. Tyve, se to seká nějak, se to pouše, ty vole, co to je za server? Fakt, že jo. Kokos. To zmizelo. Tak co ten koko tady bíješ? Kokot brezový. Mne to nejde na vás. Nevím, lebo mě to nechce pustit, myslím, že to je ze Slovenska. A jo, už to jde. To jsou slovenské pakety. Bež to říkí, ty hňupy. No, už jsem tady. To říkám, že jsou tady lágy, vole. Ale nevymluvajte se, hrajte. Čo pod náma je, lor. Medic! Medic, pičo, medic! V čom ste? V akým týmu? Omega. Ne, ja som tam byl celou dobu. Sú nalešení na moje mrtvola. Jo, ja som si to nevšiml. Jenom ty ne. Dávaj, poď. Ty vole, ja som dostal. Pohodě, hoj. Niekto, prosím. Mini, môžu? Môžeš, no.
Ty vole, že môžeš a za tebe mať klipek. Ale som, dal som. Ja, ďalší. Oni prostě teďka zmizeli, vole, normálně crosshair. Zmizel prostě. Ani jsem neviděl, tyhle hitfire. Jako trefil nebo ne. To je nějaký úplně na píču server, ty vole, tady mě nevíš, kdo tě odkud zabije. A hlavně mě to přehodilo úplně proti vám. No protože jsi zase určitě 100% klikal na zradit všechny ostatní. Je pravda toto. Je tam na mostě. Minus. Ty pičo, dostal jsem, vole, od toho LAVčka, vole. Ale LAVčko dostává zase od našeho LAVčka. Dobrý, tak vezmeme vrtulník. Máte někdo náboje? No. On je retardovaný nebo něco. Ten pilot je normálně retardovaný. Pepe, co tu ležíš? Ale co to je za stroj tady ten velikánský? Střílí to nějak? Já. To musíš ale do toho nasadnout. To už jsem dlouho nespravil. Že jsem ho jebol nožem. Ale hovna, nemám náboje, vole. Já mám tu podporu, vole, tak jestli chceš. Jo, pýtal jsem se to před chvílou. 60 metrů. Půjdeš ke mně, ať někdy. Ocha, je tam pičus, minixi. Ty pičo, jak se sekal? Mám ho. Jak se sekal? Ne, to je to náčko se mnou. Tak Krise, já se na tebe spawnu a hodím ti. Ty vole, dvok jsem to dal. Já dík. Pora. Nemohl jsem nechat tri hápka, nemohl. Nemohl. Ne, mohel. Ne, mohol. A že z Kadze si ty? Ze Záhora. Ja som si to myslel, keď si nemohel. No. Jak co? No aj tak tvrdo vyslovujú Záhoráci. No. Já to poznám důle, no. Hnáci taky místo ano říkají já. Třeba. Pičo, vole. To jsou... Jináš teda jsem to podsvětil, ty lagy, já no. Já. Já mám zaplet ten graf, ty vole, ten graf skáče normálně jak chce, ty vole.
to sa dalo čakať, keď ten server našiel akciu. A my ne, my jak takový odsázkové za tebou. Pičo, to jak mě viděl. Kurva. Jirkezi! No. Vině, potřebuju náboje, náboje, hovno, ty mám já. Medikit. To ti nepomůžu asi. Jo, já jsem úplně jinde. No tak to jsem si tě spletl. Jo. Ty jsi, zrovna já jsem tam viděl Kisova a to byla Raci, no zrovna. A jdu zase na to Ačko. Tve, já se přeskakuju okno, ne ty vole, ono mě to vrátí. No, to se stalo nevětším. Ty vole, který skáče ten borec, vole. Ty Harlem Shake člověk neviděl. Já na mé plavu pod texturou, ne? Harlem Shake. Kdyby tady neoblíbený to je čurák, to byl s tím Littlebirdem. Prostě na nožík člověk. Já taky Fraser nemůžu vylézt, ty vole. Ne? Kurva. Takový tam Arci ze zadu. To ti fakt nejde vylézt. Ty vole, Arci vedla tebe. On sundal mě. Dělaj. Pojď, pojď. Stojí to tam za hovno nebo co? No. Taky jsem přišel. No. Do. Minule, pocit, to ne, minule to jsem taky jsem hrál, měl jsem ping 25 a normálně vole chybějící budova vole. To pak vole nevíš, kde máš tyhle bazuku. A nejlepší, já jsem zabil 4 fréry a načetl mi ten on 2 kily, jo. V té lodě. Zajímavý. No, to je pěkný. Ale to nešlo zabít, ale to VHčko, co máš za ple. Jo, on tady... Jej. Arci cheatuje, bo. Vidí přes baráky. Arci je starý cheater. No, já jsem teda stěží do cez bagách, jako fakt je to dojebané. Jo, asi cheater. Tak to jsou zvědavé, bo. Napiš tam, že trying VH. Ty to natáčáš, jo, teraz. Akci, nazvi to, že trying VH. Dneska si vyzkoušíme nový programek. Server pro slepý, vole. Díky tajské z budovy, vole. Prý, vadí vám budovy na této mapě, stáněte si tento volek. Update, vole. Update servers. A pak budou psát, vole, o Arcim, že čitu, ne, že vždycky z budovy, vole, že se někdo podívá na video, vole. A vyjou hovno, vole, že to je serverem, vole. Prý nás si, ty vole, to pošlou Dice, ne, ty vole, a pak, hej, hoši, já mám ban. Na to seru, ty vole, to začalo lagovat. Já taky, já jdu pryč. Typka jsem viděl, ty vole, 60 metrů ode mě a začal jsem střílat, nebyl mi knife. Já vystřelím, vole, raketu, vole, do toho, do lodi a ona to mine, vole. Akci, ale mohli bys mi zanat, mohli bys mi dostavit barák. Já nevím, či to víš, ale už je večer. Prý jsi dobrá, co? Minik si, ty jsi z Ostravy? Ne, proč? Ale tak, že se trošku ponáhlaš, keď se něco pýtáš. To není čas, pičo. Čas, pičo.
Tak to je Pražák, kde jsi pýtal Stjorka. Jo. Hele, a proč mi na ty Ostravě mluvíš to tak rychle? Dva tam leží v černé místnosti. Bodej čas pič. No nemůžu jas. Hele, večko na půl mapy. Ostravě, oba dva. Zobaky. Náhra. Marci, viděl jsi někoho snipit s kulometem? Myslím, jako by přímo snipit. Kdyby jsi to měl vidět. Já vo Vietname si jeden docela známý sniper, nevím, že jak se volal, zobral M2, či jsi to zobral? No, tu 50 kulomet, na to si dal nějakou optiku a s tím snipil. Ty pičo, oni... 50 hápek moje mrtvola prolešením jsou, dva. Jeden pečem. Wow. Je pečenek, tak. Tak to gano ti to vrátí normálně, no? Já už jsem od těho odišel, chlapci. Já jsem šel taky do piče. Jak ja som nešiel zrovna do piči, išiel som pri 100 segulu, ale... ale keď ináš nedáš Myšaku, tak dobre to dám. Ej. Myška vždycky zaleze do díry, ne? Jo, jo. A ja si skôr myslím, že Myšak je tak... Myšak je skôr takový dírový, ale mám. Ale hovno. Jo, hovno, zase sme tam pozdraví. Ale ty v tom Pepi, ale znalec koukám, vole. Já ani nekam to. To je tak zalagované, až to je nechutné. To je servier. Ještě to jde možná na to servier, že to ztrát. 13 hapek lešení moje mrtvola. Jestli tam někdo je, pravo. A já už jsem mrtvý. Ještě ještě na střeše. No konečně. Pěkně. Obhajili jsme první dvě pozice, Arci, pěkně. Zrovna si můžu jít zapálit z nervu. Víš no. Byl přechokou. No, co ti mám povídat? Vidíš, co to Battlefield robí? Vítáme na sebe, Frize se zapasíme. Jde to ještě něco najít? Hlavno. Tak já dojdu, zatím. Zatím.